Tak, to otevřeme, možná Alexa to zavře. Výborně. Tak, čili už to má? Jo. Tady je. Tady je. Takže, co dělá máma? Jak bude měla, kde byla v poledne? Jestli říkala, že byla u babičky, kde ve skutečnosti byla, co dělala, to je samozřejmě záležitostí šetření. A přidala to potom do té obálky. Takže tady, co myslíte, že namalovalo? Já taky dostanu medvídka.